Zdravíme všechny zrovna diváky, moje jméno je Sally, a.k.a. Big Bad Dick. A moje se Squalo a Sally Keca je to Small White Dick. Ne, Pepa je a.k.a. Squalo, a.k.a. prasklý prezervativ. No jo, no jo, no jo, to je nepodstatné, takže Sally, co to hrajeme? Hrajeme hru, která se jmenuje Baletran. To akorát začalo pískat, to je. Vždycky to je úplně vymocněný. A tady ta hra je na principu prostě klasická střílečka, akorát se tady nehraje až tak na kily, ale na to de facto jakou show uděláte, protože to je jakoby vysílání pro televizi, jakoby pořad. Takže když takhle poovníte Squala, který je... Kde seš? Ty jsi někam zmizel. Tak nepovníte se. O můj bože. Ale dostal jsem aspoň asist. Takže jste mohli vidět, za asist mi přibylo 15 stylů. A vyhrává vlastně ten, kdo má nejvíc stylů, ne ten, kdo má nejvíc killů. A musím podotknout, Sally Keca, to není style, to je ten největší sváč. Ne, sváč. O můj bože, já jsem zaměřil, proč jsem to dělal? Mám mě na to odpovědět. Protože jsem kokot prijebany. Aha, někdo mi tady hodil flash, já nic nevidím. No buď tichá, tyho dva z mýho týmu tady jenom stojí a ten jeden mává, nebo co to dělal. Bože. Já se jdu zatlesk. No, zatleskej si, jaký jsi borec, blbec. Blbec nakonec, možná tak. Myslím, že si budeš štipnout, nejde ti to. Já se musím snažit, já jsem. Ty jsi z toho nevšim? Ne. Tak ty seš ten praskový prezervativ, takže jako... Počkej, ještě nejdu. Ale já tak ale nesnáším tady tu mapu, víš o tom. Jako jo, když nás tady hraje ty 800 milionů 90 tisíc, tak jako v klidu, jo. A tak já tady 8, to je ještě celkem, ujde. Tak, a my si zatleskat, protože Sally a.k.a. jo... Small White Dick. Omg, on má na hlavě to sněhuláka. O můj bože, jak si na hlavu sněhuláka. Squalo, kde seš? Taky tě hledám za to. Teď jsem v té budově veprostřed. Jak přesně tam já nejsem. Já vím. Proto ti to říkám. Omg, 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 on mi utíká. Můj bože, chuj. Ne, ale jak vidíte, máte tady rychlejší nabíjení, normální nabíjení a zaseknutí pistolky. Jak jste mohli vidět, tak Sally je tak geniální, že se mu povedlo pistolku zaseknout. Tak kde seš, kam si mám jít? Ale mě to je jedno, já prostě neměl to. Já jsem někoho zabral nádem, víš co, omylem. Fak. Já jsem měl AKčko vybitý, pistolku zaseklou a jediný, co jsem měl v ruce, byl nád. Takže asi tak. Můj bože, tady to je fab sound. Motherfucking fab sound. Máme tam nějakýho... Bože, proč když nabijím? Ne. Můj bože. Koukám na tebe, 2-4. Tak... Jak svině a jsem druhej, víš co? Víš co, skill ne, asi. Oh my god, fucking fab sound. Nebuď spalisták. Já se ho do té hlavy netrefím, boha. Oh. Karneval. Nebudu zprostej. Hej, chat. Oh, jsem dobrý, jo, byl AFK. Zabil jsem týpka, co byl AFK, dobrý, ne? Jak můžete vidět? Jo, jak jsi to dokázal, ale to nechápu. Dole se nám odvírají skilly, já mám skilly na život. No, ale máte nejvíc tam skilly.
na život a double pistolky. Double pistolky, mohli bychom hodit double pistolky, nahodíme double pistolky. Počkej, ty máš pořád základní, ty jsi se neměnil. Měnil, ale jediný co jsem si dal, tak jsem si dal tu věž. Omg, omg, omg. Omg, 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 omg. Hej, ten typek mě viděl a utek radši. Tak to je dobrý geo už. Tak kdo by před tebou neutek, víš co, na tebe se každý bojí ten. Jo. Jseš tak obludný, že každý by teď... Omg, proč první mě? Proč? Vodex. Vodex. Pepo, skvalo. Já si prostě můžu zvyknout na to, abych ti říkal skvalo. Neplakej, dušánku. Rytmáči, kakáči. Chcípni. Fucking headshot. Jseš velmi hlupý. Jo, jsem hlupý, protože jsem tě zabil. Tak ty jsi ale jo. Dobrý prijebaný, ty kokos. OMG 2. Asi... Jsi to tleskám, protože se lich typu. Hacker, nestáším hackery. OMG, kdo to vymyslel? Idiotos. Jedna dvě, Salis jde pro tebe. Jedna dvě. Vidíš nebo to? Giorgio si jde pro tebe. Mě nemohu vidět. Já mám VH, já vidím všechno. Uvidíš. Vandus už mě sundal, Salis, šel si pozdě. OMG, já jsem takový chuju. Cože, já už nejsem první. Aha. A já tady vykosím celý zásobník do týpka, jemu zbyde plno HP. A teď si šel vyfapovat do převykací kabinky a dal mu to život. O můj bože. Fucking heal fap. To chci mít taky. Proč tady je čip přes celý byt? Není tady, je ve sprše. Kdo ječí nebo co? OMG neječ, natáčím. Tak pojď sem a zopakuj to. OMG, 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 už taky slyším, OMG. Můj bože, to jsou kamarádi. Takže Sally, co bychom řekli novýho? Novýho, nevím, to, že tady tu mapu prostě nedávám. Kouká se, Gogo je nemocný, ne, nejsou videa. Budu plakat. Jak může být Gogo nemocný? Gogo! Jak jsem to mohl udělat? Jak jsi mohl být nemocný? To, co to bychom měli jít za Gogem a stříknout do něj nějakou obranou látku. teda, Ježík za ním by měl jít, ne my. My jsme, ten, jasně, hacker. Hele, dostal jsem za tebe 70 bodů od Niku. O můj bože, tak jsem první asi u nás, ne. A ještě jsem tě dal hezče. Bože, jsem jediný, kdo to tady skilluje z našeho týmu, jsou tady na loser team. Tak to jo, no, chápu, že ty jsi king loser týmu. Bože. Bože, headshot. Nádem ho vyndám. Bože, on mě nakonec vyndal 26 HP. Omega, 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 on tě vyndal. No, no, jsem loser. A vyndal jenom tobě, nebo vyndal i sobě? Hoskal ho. Nejdřív vyndal mě a pak sobě. Yeah. Omega, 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 jak to mohu udělat? To bys mohl vědět, že já to nerad vyndávám sám. Bože, ty už si to nepamatuješ. Nejseš můj karamát. Pojď, jdu tě zabít, nejseš můj karamát. To bys mě musel taky najít. Bože, jdu si pro tebe. Kde tě mám? Tady. Čekej.
klikám. Aha, já mám Steamu jen dva, který žijou. Bože, Blue Gay Steam. Proč jsem právě plakal? Protože jsem v modrým gejským týmu. Ne, já jsem přestal střílet, bože. A ještě byl nabustěný zelenáč jeden. Omega, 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 tady se střílí, omega, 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 nikoho nevidím, omega. Prosím tě, nechovej se, když by ti bylo 15. Mně jsou dva, to je něco jinýho. Omega, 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 omega. Kill this bitch. To bych si za mě dostal. Nevím, vyběh tady na mě vodex. Bože, já chci být aspoň třetí. To je nějaký dlouhý kolo. Bože, proč? Omega. Kde seš? Omega, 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 omega. Ty piču. Yes. Cože? Game Wolverine. Idiotos. Pojďte si pro mě. Bože. Idiot věš. Já mám v ruce věž a on mě killuje, nemůže mě nechat chvíli. Já nikoho zase nevidím. Já už tě mám proti. Nebo já už jsem si tě všim. Jo, to je fajn. Aha, ale někdo mě překvapil ze zadu. Kill this red bitch. Omega, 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 Vandus, vole. Yeah, zasek. Vandus. Ukládal jsem mi video, měl jsem zásek. Sek zás. Já si tady v klidu tleskám, víš co, nikoho to nezajímá. O můj bože, někdo tady sundal. Salvi, kde seš? Chybíš mi? Já tobě ne. Teda ty mě ne. Gute Čecha. Já vím. Tady to mám poprvý. To musíme využít. Omega, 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 omega. Asi mě zabil omega. Můj bože, Vodex. Hlavně, že má Halo skin. Underground fucking fab sound. Bože. Omega, umřel jsem, omega. Omega, já nejsem padivní, jak jste dostali omega, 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 už to nechám to už je to zlo. Hele! Ty vole, já jsem. Za mnou tady běhal nějaký týpek a já jsem se otočil a ty. Fuj, já jsem selek a myslel, že to seš ty, já jsem selek taky. Já jsem se spawnul vedle želvy, kdyby se nelek. Bože, to mi nedělej. Aha. Tak jo, no. Pojď mi. Yes. One bitch down. Yes. One bitch down. O, zatleskej si, jo, jsem nebyl. Pacha za tebou, ježiš. On ho vyndal. Bože, ten od vás ho vyndal. Fuuu. Fuck. Od teďka nebudem říkat fuck, ale od teďka místo fuck je fap. Fap. Dobré. Použil jsem rakety, ale úplně na nic. Sněhulák. Stěhu lockdown. Ha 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 ha, zatleskám si já tvým. Yes. Jo, zatleskám si, jo. Jsem idiot.
Pojď 20 sekund do konce. Ne, já nebudu třetí. Já to nedal. Mám noob team. No, vymluvuj se na tým brutine. Ne, zásek před 5 sekund. Bože, konec. Ježiš, kde je první? Můj bože. My se s vámi loučíme, mějte se hezky. Čaute!